OK, takže čuse, já vás vítám u dalšího Ladislav Sinaj podcastu. Já jsem taky Ladislav Sinaj a tohle je podcast číslem 44, do kterého jsem si pozval poprvé TikTokera, by se dalo říct. To je jediný, co jsem, že? A je to Johnny Nitro. Johnny Nitro je postava, která mě zaujala na TikToku, když jsem ho rozjel před několika měsícema. Ty natáčíš zejména takový, dal by se říct, jako konzervativní, jako... Nechci říct úplně konzervativní, spíš jako ukazuju na negativní stránku progresivismu. Mm-hmm. Tak bych to řekl. Někdo tomu říká konzervativní, já se úplně konzervativista jako nenazývám. Mm-hmm. No takže... ale tak jako těch témat je tam víc, ne? Nebo... No je to víc, no, je to pestrý, takže... A jak bys to jako popsal třeba, kdybys to měl no jako... No prostě kritizuju progresivismus a jsem takovej, nechci říct jako tradiční, ale nelíbí se mi některé věci, jo. Když se prostě koukneš na můj TikTok, Johnny potržítku Nitro, tak uvidíte sami, že jo. Yes, to dneska proberem. Já teda musím říct na začátek, že stále probíhá můj přechod z Patreonu na Hero Hero. Což v podstatě znamená to, že do konce března je Hero Hero za zvýhodněnou cenu. Od 1. dubna to bude za víc a vy, pokud si to zaplatíte teď do konce března, tak tu zvýhodněnou cenu už budete platit stále. Takže to není tak, že pak se to zvedne a zdraží se vám to. A chtěl bych poděkovat všem, co přešli na Hero Hero. Díky vám tady ten podcast může fungovat, takže děkuju moc. No, takže jak ses tomu vůbec dostal? Ty chodíš na... Je ti 18, by říkal. No, tak teďka je mi 18. Začalo to teda jako tak, že jsem si stáhnul ten TikTok. To bylo v květnu minulého roku. Mm-hmm. A bylo to asi čirou náhodou předtím, než teda v Americe se rozjeli ty protesty. A já jsem teda si projížděl ten TikTok. Jako BLM protesty, myslím. No, BLM. A já jsem si to projížděl asi týden. Říkám, jo, tak OK. A najednou tam takhle projíždím a vidím, jak tam protestují, jak tam hrabou, jak se tam látí. Říkám, co to je, ty vole. A teďka tam začaly běhat nějaký ty reakce na to a všechno se to jako rozjelo a já jsem se o to začal zajímat. Pak teda, to bylo teda to BLM první. Hmm. Pak teda jsem se dostal nějak, jsem si říkal, že no, takhle skrz ten TikTok taky, jsem se taky dostal k tematice jiný, jako je třeba LGBT. Do té doby jsem jako neměl, bylo mi to jedno všechno, neměl jsem vůbec představu, o čem to je a jak to takže je. Takže ty se tomu vůbec nevěnoval? Ne, já jsem byl úplně člověk, který jako se o tady to nezajímal. Aha, OK, jo, OK. Do té doby právě. Mm-hmm. No a mě to tak zaujalo, tak jsem se o to začal zajímat. Skrz teda TikTok jsem se o tom začal něco googlit, že jo. A to dělám v podstatě roteď, jo. Mm. Studuju dál. Začal jsem si kupovat i nějaký knihy, ne teda co se týče tady té BLM tématiky, ale i kolem jiný tématiky edukativní. A jsem takovej jako od té doby sebevzdělávací typ, jak bych řekl. Je teda paradox, že teda za 2,5 roku ve škole jsem se to dozvěděl míň než za těch půl roku. Na TikToku. Prostě, no na TikToku, že jo. Nebo skrz teda ten TikTok, jasně. Což teda poukazuje trošku na, jako řekněme, úroveň českého vzdělávacího systému. A co studuješ třeba? No já jsem na obchodce obor liceum. Nevím teda, jestli chci být přímo nějaký účetní nebo něco takového. Mm-hmm. Ale jako jo, solidní škola, ale já jako nejsem úplně ukázkový student. Jo, takže... Mm-hmm. Takže tady to vzdělávání není úplně pro mě, takže spíš mě zaujala tady ta jako politika a tohle to všechno. Hmm. Což teda na rozdíl od teda toho, co se učím ve škole, že? Hmm. Což teda troufám si říct, že asi nejsem sám, že? Hmm. Má tak spousta lidí. Takže ty ses jako vůbec předtím nevnímal sám sebe jako konzervativního nebo jako... No nějak. Takhle, já kolem té politiky jsem se předtím vůbec jako nějak nepohyboval. Mm-hmm. Jo, bylo mi tak nějak jedno. Třeba jo, tak zachytil jsem nějaký ty zprávy, že jo, co se píše tak nějak v médiích. Mm.
Ale že bych se o to zajímal, to ne. Jako nějaký tohleto vůbec. Jo. Předtím jsem si řekl, jsem si politicky, co vlastně jsem, koho bych chtěl volit. Mm-hmm. A to bych jako neuměl odpovědět, což teda neumím ani teďka, ale tak jako... No protože potřeba říct, že ty točíš zejména o jako zahraniční politice, jako. Že moc českou jsem tam neviděl. Takhle, já nechci úplně říkat, že točím o politice. Já spíš jako poukazuju na nějaký ty progresivní, řekněme, výplody, čehož teda nejsem úplně fanoušek. Mm-hmm. Ale nechci úplně říkat, že se věnuju politice, protože to není jako zas tak pravda. Ale jo, když už, tak zejména teda americká politika. Jo, česká ne, to jde mimo mě, o tom ti jako moc neřeknu. Mm. Evropská, jako Evropská unie, něco málo ti dokážu říct, ale spíš ta americká. No. Mm. Každopádně nejsem politolog, nejsem vůbec expert, prostě jsem jenom tady nějaký průměrný týpek, co si o tom prostě něco googlil. Že? No jasně, ale tak jako děláš o tom obsah, že jo, a to jako málo 18-letých, nebo vlastně actually hodně 18-letých na TikToku dělá, ale málo z té druhé strany, bych tak nějak řekl. No jako jo, no. Já teda nevšiml jsem si, že by vyloženě někdo 18-letý někdo točil o politice. Jakoby ať už z jakýkoliv strany. Mhm. Ale tak jako spíš takový ty témata jako LGBT, to je takový, se dneska... To je rezonující na TikToku. No, tak o tom může diskutovat jako každý, že jo? No, to nemusíš rozumět z politice, že jo? Hmm. Takže asi tak, no. Ne, ale tak asi si tam všímáš jako nějakých až jako extrémně levicových prostě... No, tak samozřejmě, že jo? To mě taky strašně sere, že jo? Což byl vlastně důvod, proč jsem vlastně začal natáčet. Hmm. Protože mě to prostě sralo, že jo? Mm-hmm. Prostě já jsem v mém algoritmu TikTokovém, tak jsem jako neviděl nikoho, kdo by řekl, hele, tady to je prostě blbost. Mm. Tak jsem si řekl, jsem vzal prostě ten mobil a začal jsem tam něco říkat, že jo? Takže tě vytrigrovalo to, že jsi viděl něco a jako, neviděl jsi na to žádnou kritickou jako reakci? Jako ne úplně vytrigrovalo, to bych úplně jako neřekl, ale prostě jsem tak nějak, vzal jsem ten mobil, říkal jsem na to nějaký ty své pohledy, mm-hmm. někdo se s tím totožnil, někdo zase ne. Mm. A asi tak, jako obecně na těch sociálních sítích a obecně dneska se týká i médií, tak nenajdeš úplně jako lidi, kteří by se věnovali těmhle těm tématům z konzervativního pohledu. Nebo třeba oni existují, ale samozřejmě dneska to je, není to moc populární, že jo? Mm. Známe všichni pravidla prostě YouTube a TikToku, jsou takový inkluzivní, striktní pravidla, takže to je trošku problém. No. Hmm. Někdo tomu říká cenzura, já bych to za cenzuru úplně neoznačil, když záleží, o čem se bavíme. Hmm. Ale dělají to prostě inkluzivní pravidla, to není cenzura, v nějakých případech jo, ale jsou to prostě inkluzivní pravidla, který prostě znemožňujou, aby některý lidi na to ukázali ten svůj pohled, který není třeba liberální, řekněme. Hmm. Takže a to jsem přesně já. Mě teda jako mazali nějaký videa TikTok, že jo. Já teda jsem takovej no name, jo. Jsem úplně tady průměrný týpek. Měl jsem sledovanost nějakých to 10 000 na průměrném videu. Hmm. Než jsem asi před 3 týdnama dostal ban. No, to jsem chtěl říct. A potom jsem teda čekal, že mi dropne sledovanost samozřejmě, což mi teda dropla. A od té doby nějak to nechce jít nahoru. A mám průměrný video prostě 4 000 views prostě. To je prostě hrozně málo. Hmm. Takže já asi tak, no. No a proč jsi dostal ten ban? No já nevím. Protože tě nahlašovali nebo? No já nevím, tak prostě... Prostě oni tam píšou, že oni prostě napsali, že jsem několikrát porušil ty podmínky, že jo, a že kvůli tomu mi prostě dají ten ban, protože jako já tam, oni mi smazali několik videí, že jo, hlavně teda ze začátku, když jsem začal natáčet, to bylo na konci srpna a v září hlavně, tak to jsem byl jako docela dost kontroverzní, jo. Jsem schytal víc hejtu než jako obliby, takže ty videa... My byli nahlašovaný v mnohem větší míře, než jsou teď. Teďka vlastně nejsi skoro vůbec. Hmm. Teďka je to dobrý, teďka je na mě TikTok hodnej. No relativně, až na ten ban. Takže
Asi tak, no. Musím si prostě dávat pozor. No, my jaký teď smazali poprvé video, to byl výstřižek tady z podcastu s Mokrášem, co jsem teď vyšel poslední díl, to je jedno. A jako říkal tam, tak jako mluvil tam, no když to zkrátím, o sexu a o drogách. Hmm. A to teda my smazali hned, no. No, se jim moc nelíbí tady to. Ale jako ne, že by to nějak propagovali, jenom prostě řekl takovou storku jednu a smazali to. To jsem teda byl docela překvapený, protože jsem to dával i na Instagram předtím a tam mi to nechali. Ale tak nevím, no. A ty vůbec nevíš, jako jestli to je tím, že tě nahlašují. Já si možná myslím, že na tom TikToku to ani nemusí být tím nahlašováním, že oni ty videa tak dobře skenujou, že možná no, to poznají. No, protože to... dost často, když dám video, tak jakoby ho tam dám a má to nula views, že jo, nějakou dobu, než oni to jakoby naskenujou to video, jestli jsem to správně pochopil, než ho pustí vůbec. No tak ono, jako nemusí to být přímo z nahlašování, že jo. Jasně, třeba někdo prostě nahlašuje, někdo je prostě bonzák, že jo. Ale ten TikTok, jak říkáš, dobře to skenuje. Mně se stalo i několikrát, že prostě jsem vydal to video a měl jsem tam třeba, ani se to nedostalo, jako že to bylo oficiální a oni to hned smazali prostě. Jo, nebo to mělo třeba, no já nevím, několik views a smazali to. Jo, takže tím nahlašováním to skutečně nemusí být. Neříkám, že není, ale nemusí. Jo, v mém případě si teda nemyslím, že to je nahlašováním, to je skutečně těma striktníma pravidlama, které jsou prostě hrozně inkluzivní a je třeba, aby si člověk dával pozor, no. Takže asi tak. No ty témata, do kterých se tam pouštíš, nebo ty prostě reakce na nějaký ty témata, co tam, o kterých tam mluvíš, tak to je jako docela... Že jako musíš mít docela odvahu jako na to, protože víš, že skoro každý tvoje video vyvolá jako vášnivý reakce, protože jako bodáš vlastně do osího hnízda, částečně by se dalo říct. Nebo jako většina mladých lidí má asi jiný pohled prostě než ty. No, tak dneska to také, že většina mladých lidí, prostě když se jich zeptáte na tady ty otázky, no, tak oni vám odpovědějí jako z většiny docela jasně, že z toho, jakoby řekněme, liberálního pohledu. Takže asi tak, no. No ale že si tím musíš být dost jistý, jako tím, co říkáš. No tak jasně, že jsem si tím jistý, že jo. Přece nebudu říkat něco, co si vůbec nemyslím, že jo. To bylo takový divný, že jo. Takže jakoby musíš to podstoupit, to riziko. A teďka já teda v poslední době, no posledních pár měsíců, dejme tomu tak od, řekněme, listopadu, no, prosince, tak jako ten hate neschytávám. Jo, jsem schytával na začátku, tam jsem byl fakt hodně hejtovaný. Ale tak prostě tak nějak jsem to přežil a postupně, jak jako mě sleduje víc lidí, tak mě sledujou teďka ty, kteří se mnou souhlasejí. Takže... Aha. Takže tam, ale máš tam určitě nějaký, co s tomu nesouhlasejí, ne? Jo, tak samozřejmě. A ty s nima jdeš do diskuze, jako? Já s nikým nediskutuju, já na ty diskuze tyjo moc nejsem, jo. Nejsem obecně moc upovídaný člověk a to ani se nebavím o argumentaci, takže spíš mi vyhovuje dělání nějakých videí bez toho, aniž bych s někým naživo argumentoval, což teda, já bych si to musel někdy zkusit nebo tak, na nečisto s někým, koho znám, ale jinak nevím, jestli bych šel do debaty. Určitě ne teďka, když nejsem zase tak jako vzdělaný, třeba někdy později, až budu skutečně nějak víc vzdělaný. No ale všiml, viděl jsem tam, že odepisuješ jako na komentáře. Jo, tak to samozřejmě, že jo. Ale tak to není živá debata, že jo. No jasně. Takže jako jo, jsem schopnej tam nějak třeba odepsat to, nějaký položit, nějaký argument, to mi nedělá samozřejmě problém. A někdo s tím souhlasí, někdo zase ne. Teďka teda, jak jsem měl ten ban, tak já mám asi teda shadow ban, takže tam mám vlastně jenom lidi, kteří mě sledují, kteří s ním souhlasí. Jasně. A nedostává se to k těm lidem, kteří by s tím případně nesouhlasili, kteří mě třeba vůbec neznají. Takže to je trošku problém. No a jaká je ta motivace toho? Jako to musí být docela jako, nevím, psychicky náročný relativně. Jako. No tak... Ono jako psychicky náročný to ani není, jako spíš mi dělá problém nějak zajistit nebo vymyslet, co vlastně natočím. Jo, protože já prostě dělám to, že předtím, než něco natočím,
tak buď to mám předem naplánovaný, buď den, nebo třeba i několik dní, nebo to plánuju delší dobu. Mm-hmm. Ale jako vždycky se to vyvrbí tak, že narazím na tu informaci, něco si o ní zjistím a pak jdu tu natočit prostě video. Tak to prostě vzniká psychický tlak, bych do toho nějak jako nezařazoval. Spíš jako teďka už je to taková rutina. Mm. Prostě udělám video, vydám to, je mi tak nějak jedno, jo, přemýšlím o tom, jestli to schytá hejt nebo ne. Mm. Já jsem takový dost myslivý, to vždycky promyslím. Párkrát se mi teda stalo, že jsem to moc nepromyslel, což teda jsou ty videa, který jsem schytal fakt hejt. Ale tak jako stojím si za tím a asi tak, no. A jako hejt, jako v jakém smyslu, že tam jako prostě nadávají, nebo že jenom s tebou jako nesouhlasej? Ne, mě tam nenadávají. Oni, no, někdo třeba nadává, ale spíš jakoby tam prostě nesouhlasej a říkají, že prostě ne, jo. Takže mám tam třeba já nevím, víc komentů než lajků a tak. Hmm. A třeba ono, já to mám tak, že vždycky mám desetina views, který mám, tak jsou vždycky lajky. Takže mám třeba 10 000 views a 1 000 lajků. A to je taková přímá úměra. A u těch hate videí mám třeba, nevím, 10 000 views a třeba, nevím, 800 komentů a třeba 700 lajků. To je právě to video, který dostane hejt. Tam je vysoký počet těch komentů, což platí obecně teda. No a odkud čerpáš ty informace? Jako o kterých točíš? No tak, vidíš nějaký TikTok nebo? No tak buď to je tak, že buď teda vidím nějaký TikTok a pak se o tom něco zjistím. Ty hodně pro lidi, co nejsou aktivní na TikToku, tak tam funguje možnost jako reakce, že ty vlastně... No, zmáškneš tlačítko a je tam část videa toho, na který ty reaguješ, pak se to střihne a seš tam ty. No je to, jmenuje se to sešití, já to teda sešití, jako, někdy to používám, někdy ne. Mám teda ještě nějakou apku, přes kterou to tam jako nahraju to video a vyberu si tu část, kterou vyloženě chci. Mm-hmm. Takže jako je to dobrá pomůcka, ale někdy ty úpravy v tom TikToku taky nejsou úplně ideální. No. Mm. Takže ty vidíš nějaký video třeba, co tě, nebo to je jeden z příkladů, co ty točíš, že jo? Vidíš nějaký video, co tě nějak jako nasere, nebo s ním nesouhlasíš a jdeš natočit prostě sešití. Takhle, buď to je to z TikToku, anebo z nějakých prostě zpráv. Koukám taky na někdy teda na zpravodajství americký a tam prostě, když se dozvím nějakou takovou perlu, nejlíp teda progresivní, do který se jako dobře strefuje, tak prostě se do toho strefím, že jo, tím minutovým videem na TikToku a jako psychický tlak žádnej, jako já to považuji za dobrý, za správný, takže nevidím důvod, proč bych měl mít psychický tlak. Zdroje teda jsou Google, prostě si to vygoogluju, jo, z nějakých serverů, Daily Mail a takovýhle stránky, informační weby, tam si to prostě něco o tom zjistím si nějaký názory od lidí a dám to všechno do toho videa. Jasně. Takže jednoduchý koncept v celku. Jasně. Nějak náročný to jakoby rozhodně není. Já třeba mám připravený o to několik najednou a jedno z toho udělám, s čím jsem si teda jako jistý, že to bude dobrý. A pak třeba nějaký nápad potom vypustím z hlavy, řeknu, ty vole, je to prostě blbost, tak to radši dělat nebudu, to by bylo jako divný. Takže já bych měl jako točit mnohem víc o tom, co jakoby třeba i vím, tak to bych těch videí měl jak, nevím, mnohem víc, ale taky bych asi měl víc hejtu. Takže asi tak. Takže ty jsi prostě udělal TikTok, viděl jsi tam video, nebo viděl jsi tam videa, který tě jako nasrali s protestama, s BLM, vyjádřil se k tomu, pak tě to začalo bavit, začal se o to zajímat a teď to prostě děláš, protože tě to baví a protože chceš jako předávat tu informaci si jako mladým lidem na TikToku. No, já teda s tím BLM, to bylo tak, že to teda začalo a já jsem tak nějak na tom TikToku sledoval, trochu jsem si o tom začal něco zjišťovat a pak teda na mě padlo ten, řekněme, algoritmus, který je vůči tomu BLM kritický. Aha. A to mě prostě postihlo. No. Takže jsem
začal tak nějak o tom něco zjišťovat, googlovat a tohle to všechno. A pak jsem si říkal, tyjo, že na tom českém TikToku nevím o nikom, kdo by dělal něco takového, kdo by tohleto kritizoval. Hmm. Tak jsem si řekl, jo hele, tak to prostě zkusím. Měl jsem nějakých prostě nula sledujících, že jo. No tak jsem prostě dal ten mobil, udělal jsem to, že jo. Není to jako nic extra, že jo. Kolik lidí prostě je TikTokerů, jo. Já jsem úplně průměrný člověk, ale trochu mě teda mrzí, že no mrzí, jsem samozřejmě rád za všechny sledující, ale trochu mě mrzí, že za těch půl roku mám prostě 10, no teďka už skoro 11 tisíc sledujících. Hmm. A pak někdo přijde prostě, kdo má, řekněme tady ty korektní názory, a má těch 10 tisíc sledujících třeba za týden nebo tak, takový, nechci říct nefér, já jsem rád za všechny sledující, jsem rád, že jsem, no ne teďka, že jsem měl hlavně sledovanost a že má spousta lidí možnost tady to vidět. I z toho druhého pohledu, což si myslím, že je potřeba a hlavně protože tady na tom českém TikToku to moc není. Protože přece jenom tady nejsme v Americe za prvé a za druhé bych Česko nenazýval ani moc západní Evropou. Že jako, já tomu říkám prostě Česko, jo. Já nepovažuji Česko za nějakou jako ruskou sféru. Ani za Evropu. No a ani jedno, prostě Česko. Takže tady je to takový, nevím, no, spousta mladých lidí pochycuje tu americkou kulturu, což jako právě, když se zeptáš, jaký máš názor na LGBT, tak ti odpovědí, hlavně tady v Praze, tak ti odpovědí prostě jako kladně, že jo. A nejsou schopní poskytnout žádnou kritiku. Takže... No, protože o tom často neví nic taky. No, tak to taky, že jo. Ale někdy o tom zase něco ví a vyloženě to podporuje, což neříkám, že to špatně, ale taky jsou takový, že jo. Hele, a či myslíš, že to je? To, o čem jsi mluvil, že tě chytne ten algoritmus, tebe chytne ten konzervativní, tak jako já vím, že ten TikTok je dobrý v tomhle, že ti jako dokáže docela dobře odhadnout. Mě tam taky vyskakuje takovýhle videa, že ho vyskočil Smithy, což je to důkazem, ale jako já jsem už starší člověk, že jo, teda jako, nejsem starý, ale jako dokážu si představit, že kdybych byl jako 13-letá holka na TikToku, a vyskakovaly by mi tam prostě videa, který prostě supportujou BLM a x dalších tady těch věcí, tak asi bych to taky jako sežral, víš co? No tak ono to zní dobře, že jo? Tak když je ti 13, já když jsem byl mladší, tak jako neměl jsem vůbec o tom pojem, že jo? Jsem si říkal, to zní dobře, tak proč ne, že jo? Ale tak ono je, jako ne vždycky, když něco zní dobře, tak neznamená, že to dobrý je, že jo? Tak, a to je právě takový ten zádrhel. Takže jako asi tak, jo. Mělo to takhle spousta lidí, že prostě si řekli, jo, hele, BLM, tak prostě není to dobře. Protože ten TikTok je strašně jako easy na konzumaci obsahu a těch mladých lidí je tam hodně a pak, když ti tam začne vyskakovat tohle, tak vlastně ty tomu jako uvěříš a zároveň třeba nemáš pocit, že patříš k něčemu nebo vlastně se trošku třeba i nudíš. A že je to taková jako, že víš co, třeba v 90. letech hodně v Čechách jeli náckové, protože byl Orlík a Landa a byl to takový jako trend v podstatě. Tak já mám pocit, že teď je trend jako naopak mezi mladýma jako ta levice, ta levost, ale vlastně to není vidět tak na ulici, protože už to není jako v 90. když se jako třískali levičáci mezi pravičákama furt na ulici, tak teď je to jakoby na TikToku asi. No, jako takhle, já si nemyslím, že nevím teda, jestli je to trend, nevím na jakou dobu, protože... No, promiň, že se přerušuju, v Čechách mi to přijde určitě trend, jako, protože jo. Tady jako... Tak tady jsme v Americe, no, jasně. Jo? Takže jako... Navíc v té Americe tam jako je trošku i mediální problém, protože reálně lidi, kteří mají třeba konzervativní pohledy, tak aby se dozvěděli nějaký věrohodný informace, tak musí sledovat zahraniční média. To je prostě takový fascinující, ale na zároveň docela smutný. Takže to jsem teďka trošku odbočil. Takže když se vrátím k těm mladým lidem, tak opět tyto médiama, sociálníma sítěma, tím, že prostě média, no,
média. Sociální sítě mají ty striktní inkluzivní pravidla. A tím, že mají inkluzivní pravidla, tak samozřejmě já třeba se nedostávám až tolik lidem na oči. A to je tak jako obecně, protože ty striktní pravidla způsobují to, že těm lidem se ty videa třeba mažou nebo tak, nebo třeba mají malou sledovanost. A... Myslíš, že je to až takhle, jo? Jako... No že jenom proto, jako, jakým směrem je to, to jako... ten obsah udělaný, tak oni to jako... No tak jako... Přece v pravidlech není nic, že jako nemůžeš mít konzervativní jako obsah. No tak to tam není, ale tak tam je to napsané jinak, že jo? Nesmíš propagovat, nesmí být hate speech a tohle, a za hate speech se dá schovat strašně moc věcí. A to je ten problém. Jo, nemůžeš říct, ono jako, jasně, že hate speech, bojujeme proti hate speech a tohle, zní to dobře, opět, ale to neznamená, že to dobrý je. Jo, hate speech, když tam budeš propagovat nějakou, nevím, nacistickou ideologii, tak to jako není úplně ideální, jo. A když tam budeš poskytovat nějaký jako konzervativnější pohledy, tak vyloženě to není hate speech, to je prostě jiný názor, že jo. No, jasně. Ale bohužel ty mechanismy to tak nevyhodnotějí, že jo. Oni to vyhodnotějí jako porušování pravidel a třeba se s tím, neříkám, že nutně, ale třeba se s tím videem něco stane. Nebo s tím autorem po případě. Což je trošku problém i třeba na tom YouTube, nebo i třeba na tom TikToku. No hele, já jsem jako na sociálních sítích funguji v podstatě od té doby, co existujou. Ale teda na tom TikToku jsem byl opravdu překvapený. Za prvé jsem byl překvapený tím, nebo prostě TikTok je strašně specifický v tom, že jako tam dělá obsah fakt hodně lidí, protože je to jednoduchý na to. A i to, jak ta aplikace nabízí ten obsah. Takže prostě nějaký náznaky toho jsem třeba viděl na Twitteru, který jakoby funguje v nabízení obsahu možná lehce podobně jako TikTok. Si prostě nabízí jako v podstatě random obsah, vidíš. Ale na tom TikToku jsem byl opravdu překvapený, jako jak velký počet jako mladých lidí v Čechách jako je takhle, až bych řekl extrémně jako levicově smýšlející, až bych řekl, že nám tady vyrůstá jako komunistický děcka nový. Ale zase nevím, jestli to je jenom trend, nebo oni tomu fakt věří a jako až bude 18, tak jako budou volit komunisty, nebo nevím. No tak ono i dnešním 18 letem jako ono je to jako neomrzelo, jo. Dneska lidem, kterým je 18, hlavně teda se to týká Prahy, jo. Tady v Praze se volejí ty Piráti a to. A právě ty Piráti, oni jsou na tyhle ty genderové ideologie a tohle, oni jsou jakoby na tom, oni jsou levicoví, jo. A takže ta Praha je prostě taková a já nevím teda, jak to je na vesnici, jo. Jsem prostě Pražák úplně typický. Takže ale tady v Praze to je prostě takhle, no. Tady máš každý rok ten Pride. Já bych se tam chtěl teda zajít podívat, protože mi přijde, že je tam docela pozitivní atmosféra, což teda není špatnýho, ale čistě jenom ze zvědavosti, jak to tam vypadá, jak to tam je. Prostě asi tak, no. No já jsem právě myslel, že jako samozřejmě Praha je jako... Jasná, ale myslel jsem, přišlo mi, že hodně taky jako lidí právě z menších měst nebo i z vesnic jsou na tom internetu právě takhle aktivní. Jako přišlo mi tam, že nejvíc jako za BLM bojují prostě malý holky, který neviděli Černocha prostě ani z okna. No, tak to v Americe se tomu říká White Savior Complex. Jo, tady u bílejch lidí. Já nevím, no, je to takový problém vzít prostě Google, něco si o tom zjistit, jako jsem udělal já. Já s tom zjistil nejenom jakoby z té jedné strany, ale z té druhé, co říká jedna strana, co říká druhá a prostě asi tak, jako z tady toho jsem si vyplodil ty svoje postoje. A to by měl udělat každý, jako povinně, jako myslete si, co chcete, ale něco si o tom prostě zjistěte. To by měli udělat povinně všichni mladí lidi a nebo nejenom mladí, teda všichni lidi. Ať už se to týká čehokoliv. Jo, prostě ať, když o něčem mluvíš, tak jako snad vím, o čem mluvím, že jo. Nemůžeš něco podporovat jenom, protože to zní hezky. Jo, komunismus taky zní hezky. Že neexistují peníze, že jsou si všichni rovni. Že ty vole... Každý má práci. Že každý má,
že každý má práci. Prostě úplně ideální společnost, kde prostě sluníčko svítí, duha a všichni se mají rádi. Zní to dobře, že jo? Ale bohužel, jako, není to reálný. Je to prostě pohádka. Takže takovýhle princip bych právě aplikoval i třeba na to BLM, což teda zní to dobře opět a potom jako uděláš si research a prostě bum, seš na druhé straně. Jsem prostě kritický. Takže asi tak. No k tomu BLM se ještě dostaneme. Proč zrovna teda TikTok? Je to proto, že tam tě to napadlo, tam jsi to viděl a tam prostě to vzniklo? Že no, třeba nechceš to točit na YouTube, nějaký další videa nebo... Takhle, ten TikTok mi vyhovuje hlavně proto, protože minutová velká mi vyhovuje. Ten YouTube, on přijde mi, že má teda striktnější pravidla než ten TikTok. Ale hlavně opět ta délka, já nejsem schopný natáčet prostě 20-minutový videa nebo tak. Protože přece jenom o těch tématech nejsem, nebo nemám takovou pestrou škálu témat, o které bych mohl hovořit. Takže nějaký dlouhý videa to prostě nedokážu. Mě vyhovuje minuta, udělám těch videí prostě hodně a to mi vyhovuje. Navíc ten TikTok přijde mi, že má dobrý dosahy ze všech teda sociálních sítí, tak jako je fakt lehký se dostat do foru, pokud teda správně nějak, nebo pokud to je správný video. Což třeba na rozdíl od YouTube, tam mi přijde, že jako to je podstatně je to těžší. Jo. Takže to je, myslím si, že hlavní výhoda TikToku. Je to prostě hrozně lehký. A proto taky, jak jsi sám zmiňoval, je hodně lidí tam natáčí, že jo? A mají prostě ty views. Takže se tak. No já jsem koukal, že mezi mladýma dneska už jako ten TikTok je ta hlavní sociální síť. Že už skoro ani třeba nemají jiný některý. Tak se týká třeba mě, že jo? Facebook jsem úplně opustil, ten je úplně k něčemu. Twitter nemám, ten je hrozně toxický a levicový. Potom je Instagram, ten používám hlavně na zprávy a o tom, jak tam Dominik Ferry postne ten trojúhelníček, si přečtu, co je novýho. A to je tak celý, to taky nepoužívám prostě Instagram. Takže asi tak. Takže pro mě je TikTok hlavní a v podstatě jediný. Někde jsem četl, že v Česku používá TikTok až nějakých milion lidí. No, přes milion 300. Milion 300. Takže jako já se jim ani nedivím, je to hrozně pohodlná apka. A i teda pro ty tvůrce, že, jak jsem zmiňoval, takže myslím si, že mnohem lepší než nějaký Facebook a tohle. No, aspoň z mého zmiňoval. Ono je zajímavé, že všichni lidi, co mají TikTok, tohle, co si teď řekl, chápou, ale ty lidi, co nemají TikTok minimálně, jako v mém okolí, jako za kým furt řekneš TikTok a oni si klepou na čelo prostě, což je všichni. No, teď já jsem to dělal taky. Jasně. Já jsem prostě říkal, TikTok to je prostě nějaká jako sada cringe videí, proč bych se na to měl koukat, že jo? Tak jsem si to prostě jednou stáhnul a viděl jsem to na vlastní oči, že jo? Mě tam teda pohltili tyhle ty BLM, že jo? Ale jako ono, když si to stáhneš, pokud třeba někdo ze sledujících nemá TikTok, když si to stáhnete, tak na tom třeba stvrdnete prostě několik hodin. Je to jako takový, řekněme, vybudujete si na tom závislost. No záleží, já jsem slyšel takovou, jako, že jdi tam 5 dní po sobě, 5 dní tam budeš hodit na půl hodiny nebo na 20 minut a 6. den tam budeš 3 hodiny už. Že už se to naučí ten tvůj, to víš, že už si tě to naštuduje. Jo, tak ono si to zapamatuje, že jo. Já třeba jsem z toho hned stáhnul a byl jsem na tom prostě třeba od 8 do večera, třeba do 2 do rána. To je jakoby, si to hrozně udrží člověka prostě. Hele, ale tyjo, nebylo to takový. Já jsem si to udělal někdy v roce 2018. Jakože, A tyhle fakt tam byly ty hovna, jako. Ale teď je to fakt bomba, teda musím říct, no. No, tak rozjelo se to všechno. Ale to ještě v tom roce 2018, jako, když pominu, mě tam skákaly i hovna ze zahraničí, ale hlavně to ještě furt fungovala nějaká jako česká TikToková scéna, jako český TikTokeři a to jsou oni. Jako dřív byli YouTubeři, že jo, a ty si věděl všechny ty YouTubery a všichni spolu se jako bavili. Tak to mi přišlo, že bylo ještě jako na tom TikToku a teď už prostě opravdu
každý den v podstatě narazíš na někoho novýho, kdo točí něco zajímavého na českém TikToku. Nebo nemusí to být zajímavý, může tě to pobavit, nebo je třeba, jakože je to bizár, nebo cokoliv, ale jakože... No já... Tam fakt mraky toho obsahu, i českýho. No je to tam strašně moc, já se každý den divím, když objevím někoho z české scény, kdo prostě má pak hodně views. A já si pamatuju, byl jsem mladší a koukal jsem na YouTube a tady ty, jak tam byly takový ty války, prostě pstruh versus bear a tohle. No. To mě jaký bavilo hrozně. A prostě to je samozřejmě nezapomenutelný pro mě. Pstruh versus bear, pstruh versus tyhle Carlos Benda se jmenoval. Jarda Kovář tam byl taky, ano, taky ano, bomba. Ano. Mě to prostě bavilo. Bylo tak to bych nečekal, že tady vytáhneš pstruha dnes, ano. Pstruh, tyjo, to už je hrozně dávno. Mm. Já teda jsem mu fandil pstruh versus Bejr, jak bylo, tyjo, to bylo 2017 někdy v únoru, jak měl ten fight. Já jsem na to byl hrozně nahypený, prostě bylo to úplně skvělý. Do dneška se na to pamatuju. Fandil jsem teda pstruhovi, byl jsem na straně pstruha. A... Já jsem byl taky na straně pstruha, i když mám rád Aleše Bejra. Tak jako, já teda Bejra nesleduju, sledoval jsem ho v té době, v tom 2017, a jak začal s těma bezdomovcema do roku 2017, tak jsem sledoval Bejra. Ale jako bavilo mě to, bylo to dobrý. Pak teda, se týče toho pstruha, tak on měl potom nějaký beef ještě s Carlosem Bendou, což je nějaký kulturista. Tam teda mě trošku nasal pstruh, tak jsem fandil k tomu Bendovi. A to bylo takový jako... No a oni mu pak smazali kanál a snad byl i ve vězení, jsem slyšel. Fakt, jo. No slyšel jsem to, nevím. Jako počkej, Bendovi, jo? Ne. Pstruhovi. Pstruhovi. A jak dlouho seděl, nevíš? No slyšel jsem, že půl roku. Ale nevím. Tak to je jako, ale za YouTube. Za YouTube? No. To jsem slyšel. Na dokumentářů napište, jak to je. Tohle jsem slyšel. No, no, on měl nějaký soudy, že jo? No, o tom vím, no. A já myslím, že dostal nějakou podmínku za něco, co řekl ve videu a pak, že udělal nějaký další průser v nějakém videu a asi ho odsoudili. Asi, nevím. Ale slyšel jsem to, prostě. Tak to je novinka, no, pro mě teda. A přijde mi divný, že ten člověk jako nikde už nepůsobí. Takže si myslím, že fakt jako dostal asi, že možná by mi to přišlo jako, že i uvěřitelný, že šel sedět, protože proč by si neudělal nějakou jinou sociální síť, jo? Tak, a nedělal tam to samý. Tak jako nemůžeš za něco, co řekl na sociálních sítích, dostat třeba 5 let, nebo snad jo? No 5 let asi ne, ale jako, jako můžeš s tom mít problém. Záleží, co řekneš. Jasně, že? Já teda nevím, jako, jaký jsou tresty. Nebo tak si nějaká jako legislativa na jako nějaký urážky na cti, nebo nějaký, já nevím, za co to bylo přesně. Ale jako můžeš mít problémy za to, co řekneš jako veřejně, že jo? Tak samozřejmě, že jo. Bulváry taky, že jo, se soudí s lidma. Tak jako když už, tak jsi odseděl třeba pár měsíců, je půl roku, snad víc ne. Jako, no. Ale možná neseděl. Já vlastně, jako jenom jsem to slyšel. Je to možný. Napíše to někdo do komentu, já nechci být tady za debila. No, potom teda byl ještě ten Jarda Kovář. Ten si udělal TikTok, teď jsem viděl. TikTok, jo. Viděl jsem jeho TikTok. Tak na to se musím potom kouknout, jo. Já teda si pamatuju, jak tě udělal ten Jarda Gump. Pak se na to vysral. Vybral ty peníze, pak se na to vysral teda. A co bylo s těma penězma, já už si to moc nepamatuju. Asi nic. Já jsem slyšel, že, no takhle, mu tam dokumentu vždycky psali, že je zloděj a že si peníze nechal a tohle. On teda argumentoval tím, že ty peníze všem vrátí a no, vrátil. Pravda leží někde, Bůh ví kde, nevím, co s těma penězma je. Nechci ho odsuzovat, že je zloděj nebo něco takového, protože samozřejmě nevíme. Každopádně není to úplně člověk, kterýho bych chtěl dobrovolně podpořit. Byl mi teda silně nesympatický, ale měl jsem ho rád. Rád ve smyslu, že byl to mým, prostě byl. Já jsem, tehdy jsem byl 9, tak jsme se spolužákama o tom bavili. A byl to pro nás hrozně mým, měli jsme z něj prostě prdel. A to bylo, to je vlastně hlavní věc, proč si to pamatuju. No, No a na TikToku teď v současné době jsou nějaký jména, který bys z jakýhokoliv důvodu vyzdvihl? Tyjo, teďka nedávno zrovna, já teda obecně spíš ne, teďka nedávno zrovna se tak viditelnila Jana England Hrušková. Což teda je taková postarší paní,
lehce arrogantní povahy, nebo možná více arrogantní povahy, nevím. A ona je taková, nevím, řekněme, měla teď takový video, udělala, to bylo někdy z nějakého jeho streamu, a tam byla nějaká holčička, bylo jí tak 10, 12, 12, a ona měla nějaký ukulele. A teďka byla, měla tam jakože zahrát na to ukulele, tý hruškový, tak ona to teda zahrála a ta hrušková jí prostě začala, že takhle, ona na to zahrála a bylo to hrozně krátký, mělo to tak kolik 20 sekund. Hmm. A ta hrušková jí seřvala, to si děláš prdel, ne? A kde je zbytek? A tohle. A dostala za to strašnej hejt, já jsem na ní taky udělal reakci. Neskutečně arrogantní paní. A ta si vám chtěla kandidovat na prezidentku, ne? Mám pocit. No, to jsem byl taky překvapený, ty vole. Jako takovýhle člověk, já teda nevím, co bych chtěla dělat. Viděl jsem s ní, jak měla nějaký projev někde, nevím, kde to bylo. Měla celku vulgární projev, což si teda nemyslím, že je hodný prezidenta České republiky mít vulgární projevy. Prostě je to arrogantní dáma, co ti k tomu mám říct. Jo, rozhodně není kompetentní k tomu, aby byla prezidentka. Ale taky není populární k tomu. Jo, to je nereálný, že jo. Každopádně, když jsme u toho prezidentování, tak ty kandidáti na rok 2023 jsou teda, co jsem koukal, docela legrační. Hrušková, pak je tam Aleš Bejr, bude kandidovat. Jaromír Soukup a tyjo, Babiš o tom mluví, že bude prezidentovat. No, jsou zajímavý kandidáti. Tyjo. Pak zase ten Fischer, pak ještě ten Hilscher, že se jmenuje Hilscher, což teda není úplně někdo, koho bych chtěl podpořit, protože to je takový ten levičák, řekněme. Ale ty kandidáti jsou prostě nevýrazní. Já si neumím představit, kdo bude prezident po Zemanovi prostě. Tak to se ještě může nějak vyvrbit. No. Ale teď budou volby do parlamentu. Tam máš, víš, koho budeš volit třeba? Nebo chceš to být říct? Nebudu říkat, koho budu volit. A víš to? O tom si také nejsem jistý. Každopádně mám kandidáta asi jednoho. Protože ono jako z té české politiky, koho si mám vybrat? Piráty určitě ne, Babiše taky ne. ODS teda chtěl jsem, pak šli do nějaký té koalice, což mi teda sympatický úplně není. A kdo tě tam vadí v té koalici? Takhle, mě vadí spíš jakoby topka. Obecně já teda o ODS a tady těch stran. Přičem topka je dosáhla konzervativní strana. No na povrch. Ale jakoby ono chtít symbolicky přijmout migranty mi nepřijde úplně pravicový. Což jako já takhle českou politiku tady komentovat nechci, jak jsem říkal. Každopádně přijdou mi tady ty strany takový pravicový v uvozovkách docela. No oni tomu říkají městská pravice, myslím. Nevím, udělám si o tom research. Každopádně teďka mám jednoho kandidáta, který nebudu zmiňovat. Každopádně z té české politiky, co si mám vybrat? Nikdo se mi prostě nelíbí skoro. Jo, takže asi no tak. Já právě taky jsem nad tím přemýšlel, koho vlastně budu volit a zjistil jsem, že taky jako tam, jako říkal jsem si, že budu volit ODS. Pak jsem si říkal, ale Fiala premiér, nevím. Pak zase se mi ale líbí jako představa toho, že je premiér Bartoš. Ale blbý, že je to pirát. Takže no. To taky asi ne. Tak on ten Bartoš má dobrou osobnost. No, právě. Ano, samozřejmě ne, ČSSD je mrtvý, já nevím, co tam je ještě, SPD, to samozřejmě taky ne. Pak tam je ta koalice ODS, TOP 09 a KDU ČSL. Tak to, jako, asi to tak dopadne, no, ale jako, není to něco, za co bych dal ruku do ohně, no. No, tak já teda počítám s tím, že asi Babiš teďka skončí letos a nastoupí ty Piráti. Což teda pro mě osobně není úplně příznivá zpráva. Každopádně uvidíme, co přinesou a doufám, že nebudou tak levicoví, jak si myslím. Takže asi tak, no. Rozumě s porovnáním Babišem asi jako... Nevím, no, já nevím, co si mám vybrat. Buď Babiše, který jako upřednostňuje sám sebe před státem,
nebo piráti, kteří se chtějí přitáhnout progresivní a tyhle ty hodnoty, který prostě nás kulturně můžou úplně zlikvidovat. Takže těžký, no. Co si vybrat prostě. Proto já tu českou politiku, to mě úplně jako nebere, protože není, je taková komplikovanější pro mě. Já mám radši tu zahraniční, tu americkou. Ta česká mě fakt úplně nezrušuje. No, mohli bychom se přesunout možná k těm konkrétním tématům, kterým ty se tam věnuješ a jako jaký výhrady k ním máš, protože nevím, když se řekne, že prostě nepodporuješ BLM, tak některý lidi si můžou třeba jako... No, že jsi nácek, jasně. Tak BLM ti vadí proč třeba? Tak první řadě násilí, což je teda úplně první bod, který asi napadne každýho kritika, že jo, to přes 2 miliardy škody, neoficiálně teda, neoficiálně, nevím, v Americe jsem nikdy nebyl, že nebudu jako tady dělat nějaký neoficiální odhady. Každopádně někdo tvrdí, že ty škody jsou mnohem větší, než se uvádí. V průběhu těch protestů tam byla taková jako zajímavá věc, že některé ty státy, no, některý teda guvernéři těch států odmítali federální pomoc. Jakoby, aby tam přišla Národní garda a všechno to uklidnila. A oni prostě řekli ne, ne, prostě to odmítali. Protože by teda byly zrovna ty modrý státy, ty, který jako jsou z něj s tady těma hnutíma, což je taková specifikace. Každopádně, co týče těch násilností, tak jako já teda nejsem úplně někdo, kdo by měl rád jako násilí nebo demonstrace, já nikam nechodím demonstrovat ani tohle, ať už co se týče čehokoliv, z jaký strany. Takže tomu úplně nefandím. Každopádně k BLM se velice ráda přihlásila Antifa, což je taková, řekněme, anarchistická skupina kriminálníků, který zkrátka tady to mají rádi, že? Protože cílem anarchistů je jako okamžitý nastolení komunismu, jo, což je rozdíl mezi socialistama, který jako chtějí k ten komunismus ho dosáhnout jakoby postupně. Anarchisti to chtějí hned. Že Antifa, násilnická skupina, se k ním přidali, což je taky důvod, proč byly ty protesty takový, jaký byly. Samozřejmě neříkám, že všechny. Některý média uvádějí, že to bylo buď 93% poklidných protestů, někteří říkají, že 97%, někteří zase říkají nějaký jiný procenta. Každopádně jsou oficiální data, opět neoficiálně, když jsem se koukal na nějakou zprávu z údajně tedy poklidného protestu, který byl zavrhnut v tady těch výzkumech, tak jsem se teda dověděl, že ty poklidní protesty jako obsahovaly v celku nepoklidný nějaký události, což teda vyvolává diskuzi, jestli se těm statistikám dá věřit. Jo, teda aspoň u mě to vyvolalo jako trošku nedůvěru. Takže já teda těm číslům moc nevěřím. Každopádně většina těch protestů byla poklidných. No a taky si psal, taky si točil video, že, jo, že BLM logo je v podstatě dost podobný. No takhle, ono to logo obecně, to je používaný, když chceš s něčím vyjádřit solidaritu, se týče nějakých takovýchhle hnutí. Hlavně teda je to spojený s tím komunistickým tím, teda do minulého roku. Každopádně první věc je to násilí a druhá věc je ta message, která je silně založena na tom, že když jsi černoch v USA, tak jsi automaticky diskriminovaný, jsi automaticky oběť. Což jako rozhodně není pravda. Jo, přináší to takovej, řekněme, oběť progresivní mindset, kdy teda si řekneš, hele, ta menšina, ten tmavej, on teda je chudák a ta policie, ta ho prostě chce zničit, protože je černej, což teda jako Amerika paradoxně nejsvobodnější stát na světě, takže má to BLM přináší trochu nějaký prvky z dob segregace, jsem si všiml. Že prostě oni
snažíš se tak hrozně vypíchnout to, že třeba, já nevím, maloobchody vlastněný černochy, jo, si tam normálně postaví ceduly, prostě black owned business. A prostě to je, mně to připadá jako takový prvek segregace, nepřijme to dobrý, přijde mi to jako návrat prostě do té segregace, částečně teda, jo. A jako mindset, že budeme vypíchávat to, že je někdo takovej, nebo co se týče Ameriky, tady máme zase jiný prostředí, tak jako oni se toho nikdy nezbaví takhle. Jo, budou se furt hádat, furt do nekonečna o tady tom. Takže v tomhle to má třeba Morgan Freeman takovou zajímavou filozofii, že on tvrdí, že v případě, že se chcete zbavit rasismu, tak o tom přestaňte mluvit. Což jako bílem úplně jako neudělalo. No to není sám on jeden, nebo spoustu lidí samozřejmě, jak to má výhrady, ale třeba v Premier League, jako což je anglická fotbalová liga, oni si tam na začátku klekají kvůli bílem. A to už, já nevím, jak to je dlouho, prostě od těch protestů. A furt si tam klekají před každým. Jako teďka ještě. Ano, teď si tam ještě furt klekají. A já myslím, že to byl Wilfried Zaha, nebo někdo takovej... Teď nechci kecat, buď to je Nigeriec, nebo je to pobřeží Slonoviny, to je jedno. Tak ten prostě řekl veřejně jako do nějakého tisku, že si klekat prostě nebudeš. Jako, že si prostě klekat nebudeš, mu to přijde jako píčovina. A, tak ono jako... A právě mi říkal kámo, že to četl a že vlastně teď oni moc nevěděli, jak na to mají reagovat ty novináři, protože vlastně je černý, že jo. A teď vlastně, tak jo, teď my to tady tlačíme rok, že jo, že se všichni klekají, že to tak... To je takový, s těma médiama je to takový vtipný, no, docela. Druhá věc je, že v Premier League teď rohový praporky mají jako vlajku LGBT. To jsem viděl s tím Vardem, no. No, jasně. No. Každopádně, jako, mě sere to, že tady to BLM ozvlášť se hrozně zatáhlo všude. Všude samá politika. Dokonce i teda v nějakých dětských animacích, amerických, je v tom prostě politika. Oni to tam prostě dokážou zakomponovat. Že prostě už ty děti učíš, že ten černoch je automaticky chudák a že ta policie ho chce prostě zničit. A že ta nerovnost, že je tam ta nerovnost, což teda mimochodem propagoval i Marx, že ty dělníci jsou ty jako oprest, že jo? A jsou versus jako ten establishment. A tady to je to samý, je to ten samý koncept. A to mě na tom vadí, protože prostě mi to hrozně smrdí tím socialismem. Jo. Oni už dostali tu Nobelovku nebo? Ne, oni byli nominovaní, jenom to bude nějak v listopadu nebo v říjnu. Yes. Každopádně jako Nobelova cena ještě za mír, to mi teda přijde docela ironický. Myslím si, že za mír zrovna snad ne. Jako, no. Já bych jim teda cenu žádnou nedával a už vůbec ne za mír. No hele, nedávno byla, jsem si všiml na TikToku, taková kauza, kde, a to zase vztahujeme prostě do Čech tady to, že na TikToku se prostě, jak se tomu říká, tancuješ na písničku a otevíráš pusu do textu té písničky a prostě hodně samozřejmě jde rap, že jo, a hip-hop, kde se používá N-word. A prostě nějaká holka tam prostě zpívala, nebo nespívala, otevírala pusu do té písničky, a kde bylo jako N-word a prostě otevřela pusu v tom, chápeš, nebo no chápeme jasný. Se, a dostala za to brutální jako hate. Jak to tobě přišlo? Já vím, že ty ses k tomu vyjadřoval. No. Jako, myslím, že Sugar Danny tam byla i zapojená do toho, jo. Že ta úplně jí za to jako sepsula. Jo, to mě bavilo tady. No v podstatě to bylo tak, to byla nějaká 12-letá holka a prostě udělala tady ten song a tak to tam hrálo a ona tam jako otevírala pusu na ten Everett. Já jsem si teda na to udělal tu reakci a mě teda jakoby fascinuje, že třeba v Americe, nebo v Americe, kdekoliv, je tady to, že prostě lip-synkneš nějaký song, kde je Everett, normálně na to otevřeš pusu a jako nikoho to nezajímá, každému je to prostě uprdele. No. Ale teďka tady prostě udělala to ta holka a oni ji za to zjebali prostě. Jako chápeš, no navíc jí ale jako extrémně, to byly tisíce lidí, že jo? No tisíce lidí, jako já nevím, když to 12-letá holka, tak proč ji necháte bejt, jako. Vím, že teda TikTok je od 13, ale čertové, jako prostě
že jí 12 nebo kolik, tak jako nemůžeš jí na Instagram psát také prostě píča, nevím co, že si pojuješ se s Hitlerem prostě. Nemá, no ale hlavně já si myslím, že jako extrémní rozdíl, když jako to lipsynkneš prostě v písničce a nevím, když to řveš na někoho na ulici, že jo? To je úplně banalita, že jo? No. Když prostě půjdeš teďka po ulici, potkal bys tam mě a začal bys mi tady nadávat do, já nevím čeho, tak no. To je něco jiného, že jo? No, jasně. Každopádně, song je prostě song, to bys musel zakázat plošně. No. Tak prostě jim říká N-word, což teda to už je na další diskuzi, jo? Mm. Každopádně, banalita prostě, všichni jsou z toho hrozně offended. A... No ale proč ty vole, tě... No já nevím, prostě. Opět, jako, když to spojíš s BLM, tak jim to dá takový mindset, že prostě černochům nesmíš za žádnou cenu ublížit, nesmíš jim nic říct. Hmm. A v praxi to vypadá tak, že když já se s někým setkám, s někým random, a většinou teda se to týká holek, nevím proč, a oni ke mně přistupují tak, že aby mě náhodou neurazili, aby si za žádnou cenu nevšímali toho, jak vypadám. A to poskytuje ten mindset, který BLM třeba předává, který jako přebírají z nějakého důvodu tady český mladí lidi. Prostě z úplně jiného prostředí. A to mi přijde strašně líto. No mně to taky přijde jako bizar, protože ve finále je to jenom jako trend, protože tady jako nevím, já teda neznám moc jako černochů, ale znám třeba tři a neříkali mi, jako, že by tady to bylo nějaký brutální. Jako. Většinou mají bizarní storky. Jako řeknu ti třeba bizarní storku mýho kámoše. Hmm. On tady bydlí už strašně dlouho. Brit. A učil tady angličtinu, má ženu, dítě už. Je mu prostě kolem 40. A jsem se optal na nějaký bizarní historky. A on totiž hraje jako DJ, takže jezdil i po republice jako různě. Mu říkám, kámo, ty musíš mít jako brutálně jako bizarní historky, jako že na vesnicích a tak, ne. A on říká, no, tak třeba se mi stalo, že mě zastavili policajti, chtěli prostě občanku, tak jim dal pas, že jo, britský, tak se podíval na ten pas a jsem se ptali, odkud jste? A říká, no tak vidíš, ne, jsem prostě Velká Británie. Ale ne, ale odkud jste? No. Jako, jasný, jo. Prostě se takovýhle. Tak ono, jako... Ale to jsou jaký, jako, prostě burani, no. No tak jasný, že jo, já teďka jsem nedávno byl na Ještědu, jsem tam měl s kámošema, a ono, jak, jako, je to takový, řekněme, vesnický prostředí, vesnický, to je v podstatě Liberec, ale není to prostředí jako Praha, jo. Takže, jako ono, je to takový, že třeba občas tam na tebe lidi čumějí. Což no, jako, ale jako já se jim nedivím, já to nepovažuji za rasistický, protože to takový není. Ale jakoby, když si to uvědomuješ, tak to jakoby není úplně příjemný. Ale tak jakoby je to prostě takový prostředí a jako kdyby jsi jel do Nigérie, tak tam na tebe taky budou čumět. No jasně. Takže já bych to... To možná ještě víc, člověče, bych řekl. Já bych taky řekl. Takže jako a ten mindset, který jako má bohužel teda většina mladých českých lidí, tak jako je prostě přebraný z jiného prostředí. No právě. Jako halo, ty jo. No. Prostě tady máš 90%+ jsou etnický Češi, pak jsou 60 tisíc Vietnamců, tady máme nějakých 240 tisíc. Jako řešej problém, který tady není reálně. No, to je ono. Tak si to prostě uvědomte, že jo. Jako, já nevím, kdybys... Přitom je tady spoustu věcí, které by mohli řešit. Jako vlastně. Já třeba tady nejblíž k tomu máme s těma, co týče Romů, což teda, jak jsi zmiňoval, tady řešili ty, jak se jim říkalo, skinheadi v 90. letech, což teda jako není úplně něco, co bych chtěl podporovat. Každopádně je to problematika, která se může řešit a která je z našeho prostředí, na rozdíl teda od BLM, co se týká amerického prostředí. Takže já bych jako přestal přebírat problematiku, to, co nám naservírujou prostě média z Ameriky a začal bych třeba řešit problémy. Neříkám, že teda nutně, jo, ale může se to řešit. Třeba s těma Romama. Ale to nejsou jenom média, to jsou hodně i ty influencery, víš? A myslím, že to spíš mají od těch influencerů přebraný. Jo. Já teda... Protože jako automaticky, co jsem tak koukal, tak všichni americký cool influencery
podporovali Bidena. Jako. Nikdo nepodporoval Trumpa, nikdo. Nikdo si to jako nedovolí. I když nevěřím tomu, že nikdo z nich nevolil Trumpa. Tak no, prostě teď... všichni jako teď jakoby český děcka budou taky podporovat Bidena, protože Kendall Jenner sdílal Bidena, že jo? No, tak ono je to a takový... to jsou jenom taky jako, že jo, jako, že není v tom žádná hloubka, že jo? Ale tak... budou se s tebou hádat pak, víš co? No budou se se mnou hádat, i když jako o tom si vůbec nic nezjistil, že? No jasně. Což je teda trošku problém, jo? Ono bohužel jako, ono jakoby svoboda slova je o tom, že řekneš, já nevím, podporu teda toho Trumpa, napíšeš to někam na ten internet. Ty, ty a... měl, máš dokonce MAGA-head, jo? Jo, mám doma, to jsem si koupil, nechal jsem si na památku. A napíšeš teda někam na internet, že podporuješ Trumpa a oni tě za to zjebou. Prostě cancel culture. Hmm. To je prostě špatně, že jo? Hmm. Ať si o tom myslíš cokoliv, že jo? Hmm. Takže ono jakoby spousta lidí, těch influencerů, oni třeba toho Trumpa volili. Hmm. Ale proč bys to dobrovolně říkal a nechal na sebe sesypat tolik lidí, že jo? Speciálně v Americe. No, hlavně teda to, myslím, že ten nedávno byla kauza, že nějaká hollywoodská herečka, myslím, že se jmenovala Gina Carano, tak ona někam napsala, že někde tam přirovnávala situaci konzervativců amerických, to přirovnávala k židům. Což ano. Teda jako je trošku přehnaný, nebudu kecat. Každopádně oni vyhodili, suspendovali prostě ze všeho, jaký měli vztahy a prostě cancel culture, jo. Každopádně, to je takový extrémní případ, jako přirovnávat to k židům, to je teda trošku mylný, jo. Každopádně jsou tam i mnohem, jako řekněme, případy bližší normálnímu životu. Jako například, nevím, student, jeden taky TikToker, tak on teda na vysoké škole a měl takhle roušku s nápisem Trump 2020 a normálně ho vyhodili z té školy. Protože maska je prý byla ofenzivní, tak ho prostě suspendovali. No. Což je to je troši... divný. Vždyť je to oficiální prezidentský, když to byl prezident Spojených států. No, tak když ho dokážou prostě, ono jako, když ho dokážou eliminovat ze všech médií, tak jako asi je to trošku nekorektní. Jako potom už, nebo... No tak potom co jakoby prohrál ty volby. No, jasně. Každopádně, ono, jako když americký média ovládá 6 hlavních korporací a sociální sítě jako nejsou úplně nějaký, jako, no, mají nějaký svoje, řekněme, věci, které podporují, což jsou právě BLM a tyhle ty, tak oni jako... co se týče hlavně těch sociálních médií, oni mají monopol. Třeba existuje sociální síť Parler, která se tom slyšel. A ono to s ním bylo tak, že po těch, v průběhu a po těch amerických volbách, tak ten Parler hrozně získal na popularitě. A získal prostě miliony nových uživatelů, hlavně teda těch amerických konzervativců, který teda jako lívnuli Twitter a tady ty sociální sítě. A Amazon, přes který jakoby běžel ten Parler a Twitter teda, tak oni ten Parler prostě sundali úplně. Že asi kolik 3 týdny nebo měsíc neběžel. Teďka to zase obnovili, protože našli novýho hostitele místo toho Amazonu. Každopádně ten Big Tech má hrozný monopol. Takže reálně jako nemůžeš někam napsat, že podporuji Trumpa, aniž bys s tou měl problém. Což jako to by tak být nemělo, ať na to máš jakýkoliv názor. Konzumují vůbec dneska mladí lidi jako v Čechách, co tak jako si vysledoval? Jako média nebo už jako berou informace jenom z TikToku? No, co jsem tak četl, tak Facebook je u mladých lidí velice nepopulární. Spíš jakoby jsou na tom TikToku ty mladí. Na TikToku tam máš influencery, zpravodajství tam v podstatě jako nemáš, že jo. Maximálně tak ten flákanec, že tam proběhne a tady ty věci, že jo. Každopádně na tom TikToku jsou hlavní ty influenceři, jo. Na Instagramu vlastně taky, bo já se na Instagramu teda nepohybuju, takže zase jako nebudu tady říkat. Každopádně jako zdroje dnešních lidí, no dnešních mladých lidí je hlavně ten TikTok a
to, co prostě jako normální běžný člověk pochytí, že jo. Já si vzpomínám, že když třeba před rokem tady tou dobou, tak prostě pochytíš témata, který jsou velice propagovaný, ale nepochytíš to, co třeba jako propagovaný tolik není, že jo. A to, co je silně propagovaný, to je propagovaný silně proto, aby se to dostalo i k lidem, který třeba médiím nevěnují pozornost. Takže ty jakožto průměrnej, no, nevím, jestli ty, ale průměrný člověk prostě pochytí informace, o kterých se zrovna mluví, který jsou zrovna trend, řekněme. Hmm. Takže průměrný mladý člověk pochytí to, co je trend. Asi takhle bych to řekl. Hmm. A tak, jak to samozřejmě prezentujou média, sociální sítě, influenceři ve většině teda. Hmm. No a co ty, co rád děláš, kromě sledování tady toho a dělání TikToku to, o tom? No. Je ti 18? Ale ono jako to, co já rád dělám, ono toho moc totiž není. Jo. Já teda, co se týče sportu, tak já jsem, nejsem sportovně nadaný. Věnoval jsem se nějakému jakoby švihadlu, skákal jsem na švihadlu. To mě teda bavilo. Každopádně byla to taková, řekněme, na dva roky zábava. Vždycky v létě. Jsem rád, že jsem se to teda naučil. Každopádně to je, co se týče sportu, všechno. Potom teda jako zájmy já vlastně nemám. Jako, nebo zájmy nemám. Hraju, co se týče her, tak já nejsem nějak moc hráč. Hraju World of Tanks, vodko. A tím to asi tak končí. Zároveň teda hraju World of Tanks, protože to je vlastně jedna z mála her, ve které jsem kdy jako byl nějak dobrý. Já obecně jako hráč úplně nejsem. No. Hrál jsem teda, když jsem byl malej, jsem měl PlayStation. A to byly takový ty dětský hry, který si zapamatuješ fakt jako nejvíc. Mm. Takže některý z nich mám do dneška. Občas je zahraju. Každopádně to tak celý. No. Já obecně to jako moc nedělám. No. Teďka teda čekám, až skončí tady ty všechny opatření a tohle. Hmm. A rozjedu to nějak. No. Koupím si auto, plánuju. A začnu si něco zarábat. Protože to jako chci, že jo. To mě láká, takže no. Zdáknu. A máš v plánu třeba, nevím, jít na vysokou a třeba se nějak angažovat politicky? No, jakoby to, ale to bych úplně netvrdil, jako zatím teda, jo, to teďka nemůžu říct, třeba za rok nebo tak, to ti možná řeknu. Každopádně teďka rozhodně nejsem na to tak, řekněme, vzdělaný, abych se politicky angažoval. Hmm. Jo, takže, co se týče, jestli půjdu na vysokou, tak pokud možno ano, zkusím to. Jestli to nevíde, tak co můžu dělat. Nejsem zrovna ukázkový student, ale že bych na to neměl, se taky říct nedá, takže asi záknu. OK. No tak díky, že jsi přišel. My samozřejmě ještě dáme výživný Hero Hero bonus, kde jsou výživná témata, jak se tak dívám. A díky, že jsi přišel. Určitě sledujte Johnnyho na TikToku. A to je asi všechno. Dík moc. No, tak zdravím všechny teda nasledanou. Já jsem schopný uznat, že nemám pravdu. A v tady tomu jsem pravdu zrovna neměl, protože to byla nějaká židle, která učila oby holky, aby měli seděli jakoby s roztaženýma nohama a kluky učila, aby naopak měli ty nohy takhle u sebe. Facebook nepoužívám, jsem opustil, Twitter vůbec, nejsem magor, Instagram zčeknu tak párkrát do týdne, to je celý. Takže já teďka, když přijdu domů, tak jako z toho tvýho videa? Ne, z mýho. Jakoby, že ona to natočila a třeba ještě někdo na to udělal reakce. Jo. Ono to video jí mělo 70 tisíc views, jo. Aha. Takže to jako nějaký počet lidí viděl, jo. Takže mě požádala, že bych to nevymazal, já jsem jí řekl, že jo, že teďka přijdu domů, tak to smažu. Akorát z mýho okolí, jo. Z mýho okolí mám teda pár fanoušků, ale mám teda i pár hejtrů, kteří si myslí, že o tom nevím, ale já o tom vím. A takže to je takový zajímavý, jako ono se moc nevyplatí po tady těch tématech mluvit s lidma, který, nebo s lidma, no s lidma, který jsou v tvým okolí, protože nevíš, kdo jaký má na to postoj a kdo jaký je. Takže je to takový nebezpečný. Dávat, jako máš z toho peníze, OK, jsou takový lehce vydělaný peníze,
že to jako nejsou plně peníze, které bych si jako řekl, jo, tyhle, tvrdě jsem si to vydělal. Ne, ale je to za nějakou cenu, že jo, vlastně. No jo, no. Prodáváš tam svoji něco a teď nevím co. No tak svoje tělo, že jo, svoji přirozenost. No jasně, ale jakoby to je jasný, ale ještě tam pro, jakoby dáváš vlastně... Do nějaký tý divize se dostaly dvě transgender běžkyně a bylo to, že tuším, že 2017, 2018 a od té doby prostě vyhrávají úplně skoro všechno. Dávají první místa, ale třeba i druhý, třetí, ale tyhle ty přední příčky. Hmm. A přitom před tím mužský divizi byly třeba dvoustý nebo třístý nebo tak. No jasně.